Neplachovský zámek a jeho okolí probudila ze zimního spánku ryze jarní nálada. Jak jinak, vždyť Velikonoce ťukají na dveře a právě zámek je tím pravým místem k uspořádání velikonočního jarmarku, jenž bývá jednou z prvních oslav jara. A tak každý, kdo se chtěl nabudit sluníčkem, setkat se s přáteli a přivítat blížící se jaro, navštívil 16. března zámek v Neplachovicích. Od 13 hodin byl každý na svém místě, aby jarmarkový ruch a zhon mohli začít. Místní i přespolní prodejci se mohli pochlubit a nabídnout zboží všeho druhu. Kavárna v prvním patře byla tentokrát vyprodána do poslední zásoby, nechyběly velikonoční mazance, tradiční pochoutka z vajíček a velikonoční punč. Tvořivá dílnička byla připravena pro šikovné ručky. Kompuchu potom si koupím a budu to dělat doma. Ožil i přilehlý zámecký park. Pro tento den patřil hlavně dětem, které zkoušely hledat velikonočního zajíčka. Od 15 hodin se odvážně ruku v ruce spojili děti z mateřské školy se žáky základní školy a společné vystoupení bylo na světě. Všichni, kdo se na organizaci Neplachovského předjaří podíleli, měli velkou radost. Jistě tušíte proč. Zámkem totiž prošla spousta návštěvníků a nebyli to jen místní, kteří přišli podpořit a oživit zámecké dění. Březnový jarmark byl rozjezdem pro další akce, na které budete zajisté v průběhu celého roku srdečně zváni. Z Neplachovic Lenka Gorčicová.